Ahoj, moc vás všechny zdravím. Moje jméno je Petr Bambousek, jsem fotograf divoké přírody a v tomhle krátkém videu bych vám chtěl ukázat, jak jsem novinky, které přináší Capture One ve verzi 16.3, integroval do svého workflow. Nebude to vyčerpávající informace o novinkách, tomu slouží můj videokurs, který těmito informacemi oplývá a jdu v nich opravdu hodně do detailu. Na tomhle videu ale uvidíte, jak drobnosti, které Capture vám přináší, mají výrazný vliv na rychlost úprav a na efektivitu celého procesu. A to ve chvíli, kdy se spojí všechny dohromady. Je to taková inspirace pro vás, vyberte si z toho, co potřebujete, já to používám tímhle stylem. K ukázce jsem si vybral jednoduchou fotku. Jsou tam dva terejové maskovaní z Galapák, kteří se vítají po příletu na hnízdo. Velice pěkná scéna, ale fotografie byla vyfocená v silném sluníčku, byla podexponovaná kvůli přepalům, takže je poněkud tmavá. Na histogramu vidíme, že tomu chybí jak tmavé, tak světlé části. A já s tou fotkou teď trošku zahybu a použiju k tomu právě novinky, které přináší Capture One. Takže když se podíváme na tu fotku, tak jsme si říkali, že bych chtěla zesvětlit, možná trošku ubrat v přepalech a dodat barvy. Tak, fotka už až tak vypadá. Teď jsme tady trošičku sploštili kontrast, takže dodám přes černou. A teď už fotka vypadá poměrně sympaticky. Akorát si můžu říct, že teď by se mi hodilo oddělit ty úpravy od sebe, to znamená upravovat jednak pozadí a jednak které je. A zároveň jsem si všimnul, že jsem tyhle úpravy udělal na spodní vrstvě. A mně by se líbilo ty úpravy všechny oddělit, abych měl vždycky spodní vrstvu netknutou. Jedna novinka, kterou přináší Capture One je, že když se klikne pravým tlačítkem na vrstvu, je možné přesunout úpravy z této spodní vrstvy na zcela novou a tím se nám ta spodní vrstva vynuluje. Takže všechny úpravy zůstanou na nule a další úpravy probíhají na vrstvě úprav. Velice šikovná věc. Velmi často se mi stávalo, že jsem začal fotku upravovat a pak jsem si uvědomil, že bych ji potřeboval nějak editovat. To už je teď možný. Další věc je oddělení objektů od pozadí. Pokud sledujete novinky v Capture One, tak asi víte, že verze 16.3 přináší právě dlouho očekávanou novinku automatický výběr objektů. Kliknu na tlačítko Subject a počkám, než se mi načte maska maska je vytvořena. Pomocí tlačítka M nebo klávesy M si zobrazím, jak maska vypadá. Je to skvělý. Teďko by se mi líbilo vytvořit si masku pozadí. Zas to netrvá dlouho a mám masku pozadí. A teďko můžu oddělit úpravy. Takže když budu chtít upravovat terie, můžu je ještě trošku zesvětlit, trošku dodat kontrast, zachránit přepaly a dejme tomu třeba saturaci. Na pozadí můžu pracovat trošku jinak, takže zesvětlím ho pomocí expozice, dodám mu kontrast, saturaci trošku přetápnou, takže už se nám oddělují obě vrstvy a můžu si pohrát se světlostí tmavostí. Takže teď ta fotka je hotová a udělal jsem to celkem jednoduchou formou výběru pozadí a subjektu. Pokud mám tohleto nastavení, pak se mi to výborně hodí, když chci upravovat větší množství fotek. To, že se teriové spolu vítali, to trvalo docela dost dlouho. A když se podíváte, tak mi docela ujela ruka. Mám tady celou sérii teriů, kteří se vítají. Otázkou je, jak efektivně dostat právě tyhle úpravy na větší množství fotek. V čem je problém, to vám ukážu hned. Protože jsme použili lokální úpravy a já tady tu úpravu pozadí ještě zvýrazním, abyste viděli ten nepříjemný efekt klasického kopírování. Tak by to dopadlo asi takhle. Vybral bych si fotku, nějakou další fotku, skopíroval na ní úpravy a mělo by to být fajn. Jenže díky tomu, že se pohybujeme v lokálních úpravách, prováděli jsme automatický výběr a ten jsme jenom překopírovali na další fotku. Díky pohybu terejů je úprava v podstatě nepoužitelná. Takže takhle by to nešlo. Takže zresetujeme si fotku a budeme to muset udělat trošku jinak. Já si tady vrátím to pozadí do nějaký rozumnější hodnoty. Jak tedy aplikovat tuhle fotku, respektive úpravy z té fotky, na celou sérii? Teď je to právě naprosto skvělý díky tomu, že jsme použili automatický výběr subjektu a automatický výběr pozadí. Akorát to kopírování nemůže probíhat tímto stylem. Nyní si můžeme uložit styly, včetně vrstev, a pokud ukládáme vrstvu, která byla automaticky vytvořená, tak se nám opět vytvoří automaticky vytvoř vrstvu. Co to bude znamenat v praxi? Přepnu se na styly, dám si tady uložit nový styl z té naší upravené fotky, uložím tam všechny vrstvy a pojmenuju to třeba terejové. Terej, je to kratší. A teďko, když tenhle ten styl aplikuji na novou fotku, tak během několika vteřin se aplikuje jak výběr subjektu, tak výběr pozadí a všechny editace, které jsme na tom dělali. Takže když teď porovnám ty dvě fotky, tak perfektně sedí, protože výběry proběhly automaticky. No a takhle se to dá aplikovat na všechny ostatní. Takže pokud mám tady někde nějaký styl vytvořený k nějaký fotce, pojmenovaný terejové, můžu jich vybrat několik, zmačknout terejové a na všech těch fotkách dojde k tomu, že se automaticky vybere subjekt, automaticky pozadí, aplikuje se úprava a všechno bude skvěle sedět. Pravdou je, že díky tomu, že fotek je hodně a na všech se dělá automatická úprava, automatický výběr, bude to nějakou dobu trvat. Tak, akce nám doběhla a jak vidíte, stálo to za to. Výběry přesně sedí, úpravy jsou jedna jako druhá a ty fotky původně vypadaly takto a teď vypadají takto. Takže za mě naprosto skvělá věc pro automatické úpravy fotek. Pochopitelně tahle verze úprav nebo tenhle ten styl funguje ve chvíli, kdy automatický výběr subjektu a pozadí perfektně zafunguje. Teď vám ještě ukážu, jak to vypadá, když automatický výběr subjektu nebo pozadí nezafunguje naprosto přesně, ale právě pomocí chytrých nových nástrojů se dá to workflow naprosto parádně zrychlit. Pro ukázku toho, jak to může vypadat, když nezafunguje výběr subjektu naprosto přesně, jsem si vybral další fotku z Galapág. Tenhle tak, ten pták byl naprosto neodbytný, je to Mockingbird, je to lokální endemit, jak už to na Galapágách chodí. A na téhle té fotce bych chtěl samozřejmě e, provést e, několik úprav. Tak jednak to bude zvýšení expozice, ale zase ne takový, aby nám ubral, e, se ubral kontrast. Bude se mi určitě líbit víc barev v téhle fotce, což je super, pokud budu dívat se na oblohu a na písek a na pláž. Ale pták už nám chytil takovou nepěknou nažloutlou barvu. Takže dalo by se to udělat tak, že bych ptáka nějakým způsobem odebral od toho pozadí a pracoval s dvěma vrstvami e, odděleně. Jak už víme, když zapomenu si vytvořit novou vrstvu pro úpravy, nic se neděje, můžeme si přesunout úpravy do nové vrstvy. Takže teď už máme spodní vrstvu bez úprav, horní vrstvu s úpravami, a teď tedy přichází ta chvíle, kdy si chci vybrat jenom ptáka anebo pozadí. Nejjednodušší je dneska kliknout na Subject Select a počkat, až program vyhodnotí, co je maska ptáka. A vypadá to úžasně. Tedy až na to, že se podívám tady na záda a přebyl mu tam jakýsi batůžek. Ten batůžek není nic jiného než balvan, který AI vyhodnotila, jakože patří do výběru. Zbavit se ho můžu několika způsoby. Máme tady hned tři štětce na Odmaskování, jeden je klasický štětec, kterým mi to také šlo. Kdybych to chtěl ale přesnější, tak můžu vyzkoušet, co udělá odebrání chytrým štětcem. To už způsobí jednak odebrání kamene a zároveň části ptáka. Takže zase na to využiju metodu odebrání pomocí AI štětce. A když to mám, ten obrázek zvětšený, musím počkat, než se připraví maska, která bude přesnější. A pak už je to celkem jednoduché. Buď to můžu klikat na zobrazené oblasti, čímž mi budou ubývat z výběru. Pokud by mi tam zbylo nějaké reziduum, můžu udělat třeba výběr této oblasti takto, takto. A teď už vypadá maska velice pěkně. Takže už nebudeme potřebovat chytrý štětec. A máme masku hotovou. Jenomže když bych teď vytvořil další vrstvu pozadí, tak budu čelit úplně stejnému problému. AI vyhodnotí úplně stejně e, subjekt a přidá mu batůže, který já bych zase naopak teď do té masky musel přidávat. Takže my to uděláme jinak. Nám by se líbilo použít už tu přesnou masku, ale obrátit ji. Ukážu vám tři postupy, z nich tedy já používám ten poslední. Takže první variantou je vytvořit si novou vrstvu, kliknout pravým tlačítkem, skopírovat. To, co jsme si udělali jako výběr na předchozí vrstvě, kliknout tlačítkem a invertovat. A teď máme výběr pozadí: baťoch nemá, teda, pták nemá baťoch a všechno vypadá dobře. Je to jedna cesta, je relativně zdlouhavá, ale funkční. Druhou volbou je novinka, kterou právě přináší Capture One ve své poslední verzi. Kliknout pravým tlačítkem a úplně dole je Duplicate Selected Layer. Což znamená, skopíruj mi výběr na novou vrstvu. A teď už zase klikneme pravým tlačítkem a invertovat. Takže to na dva dotyky, ne na tři. Jelikož Capture nově umožňuje přiřazovat klávesové zkratky i nejen ke klávesám, ale i k úkonům. V klávesách jsem si udělal několik zkratek, které používám nejčastěji. Právě to, že používám. Výběr a jeho invertovanou verzi pro oddělené úpravy používám strašně často. Takže jsem si udělal několik klávesových zkratek. Jednak maskování subjektů jako základní výběr mám přes Command S, vy byste to mohli mít Ctrl S nebo cokoliv jiného. Refine Mask, neboli zpřesnění masky, mám pomocí klávesy R a invertovat masku mám pomocí klávesy I. Ještě tady máme nově duplikovat masku, mám Command D. No a jak to vypadá v praxi? V praxi to vypadá tak, že si zpřesním výběr, tak jak jsme to udělali. Zmačknu Command D a I. Vznikne mi tady nová vrstva, kterou jsem si invertoval, duplikovaná z té původní. Takže je to na dva dotyky klávesou, nemusím nikam jezdit, klikat pravým tlačítkem a podobně. A výběr subjektů a nové vrstvy funguje naprosto bezvadně. A teď už bych postupoval klasicky. To znamená, odebral bych si výběr masky, abych viděl, co je na obrázku. Vzal bych saturaci a zase ji stáhnu. Saturace se stáhne jenom z toho, kde je pták, ale zůstane nám krásně na pozadí. No a s pozadím se dá pracovat zase odděleně, co znamená, že se ho můžu trošku stmavit, přidat kontrast, barvy, všechno dle libosti. Takže takovýmhle způsobem pracuji, když se mi přesně nepovede vybrat ten subjekt automaticky pomocí AI, ale musím říct, že vůbec celá ta myšlenka AI výběru je naprosto skvělá a extrémně zrychluje práci s Capture One. Víc detailů a víc dopodrobna se o novinkách a nejen o nich dozvíte v mém videokurzu. A já se budu těšit zase někdy na viděnou. Tak ať se vám dobře daří.